Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Starosti a strach vám nikdy nevyřeší problémy. Ačkoliv se to může zdát někomu až směšné, starosti a strach dokáží v našem životě nadělat spoustu paseky. A o to víc, čím více se jimi zabýváme. Proto neváhejte a přečtěte si náš článek. Kliknutím na odkaz pod tímhle videem se dostanete k článku. Hezký den.